Tak, díky moc, Ondro. Tak jo, já vás všechny vítám. Tak jo, ještě jednou, já jsem Petr Kotas a teďka, aha, mezerník nepřepíná. Takže takhle. Takže pár slov o mě, jenom tak v rychlosti. Momentálně funguji jako senior SRE v Red Hatu na projektu Arrow, což je Azure Red Hat OpenShift. Když to řeknu ve zkratce, tak naším úkolem je proskytnout jednoklikovou instalaci OpenShiftu v Azure, tak aby uživatel to měl všechno jako po másle a mohl se soustředit jenom opravdu na tu platformu. Zároveň jsem jeden ze zakladatelů Cloud Native Czechia, v podstatě komunity spolku, který si řekl, že budeme dělat cloud jinak, a to tak, že zkusíme odstranit veškerý stres, který vývojáři mají z práce z nástrojů, z toho, že nástroje nefungují, tím, že budeme vzdělávat, jak je použít, jakým způsobem doplnit tu dokumentaci, rady tutoriálu, mentoringu, vlastně jakým způsobem to uchopit, ale hlavně, že budeme fungovat jako taková prevence před tím, aby jsme se zbytečně pálili peníze, zbytečně pálili stres, jenom proto, že pracujeme s něčím, co funguje, nefunguje, protože nevíme, jak to má fungovat. Zároveň s tím jsem vlastně cloudový realista, protože cloud tady je a bude. Já ho osobně mám rád, ale taky jsem měl delší cestu, než jsem ho začal mít rád. Bojoval jsem s tím dlouho. Dlouho jsem měl jenom desktopové aplikace. A mimo jiné jsem vášnivý hráč airsoftu. Možná, že jsem někoho už potkal na hřišti. Pokud ne, doufám, že vás potkám na hřišti. Jsem 3D tiskový nadšenec, k tomu jsem se dostal v průběhu loňského covidu. A jsem hrdý chovatel Jacka. Vidíte ho na fotce. Momentálně pobíhá vedle u manželky, aby mi tady neštěkal. On strašně rád štěká. Tak jo. Pojďme na to. O čem to vlastně bude? Proč tady jsem? Chtěl bych předat vlastně typické problémy, kterýma se každý setká, když bude migrovat do Kubernetu. Protože ty staré služby nejsou tak natolik nepodobné a platforma Kubernetes je teďka průmyslový standard. A problémy, se kterými jsme se setkali my, potkají pravděpodobně i vás. A teď je otázka, jak je poznat zavčasu, aby jsme se jim vyvarovali a preventivně nepálili tolik času, jako jsme třeba pálili my. No a protože každý příběh má tři části, tak aby vás zaháčkovali, jak jsme se k tomu vlastně dostali. Pak vám povím, jak to vypadalo uvnitř a jak jsme se s tím poprali. No a na konci bych rád, abyste si odnesli pár bodů, co udělat, abyste se z toho nezbláznili. A protože jsme online, tak jsem si řekl, že pokaždé, když uvidíte tenhle ten slide, tak se rovnou ptejte. Já mám chat otevřený, vidím otázky, vidím to průběžně. Kdykoliv uvidíte tenhle slide, budu odpovídat na to, co vidím v chatu. Tak jo, no a jak to všechno začalo? Jako spousta skvělých příběhů to začalo telefonátem od kamaráda, který mi volal, ahoj Peťo, ty děláš s Kubernetem, že jo? Tak já bych pro tebe měl takovou malou prosbu. Máme malou obsahovou službu, běží nám na virtuálním stroji a potřebujeme ji dostat na Kubernet. Prakticky všechno už máme hotový. Bude to jenom rychlovka, na vás zůstává jenom to nasadit, dostat do Kubernetu a dostanete svoji odměnu. No a jelikož to všechno měla být zásada jednoho víkendu, tak jsem na to kývnul. Vzal jsem kamaráda, se kterým děláme klonety Čeky a šli jsme na to, že bude to chvilka. A ona to skutečně jako chvilka měla být, protože nekecal, jednoduchá webová obsahová služba byla skutečně jednoduchá webová obsahová služba. Tak já myslím, že vidíte moji červenou tečku. Na jedné straně jsme měli tvůrce obsahu, kteří přes content management systém zásobovali databázy a obrázky článkama, zprávama, obrázkama, videama. A na druhé straně skrz servírovací aplikaci uživatel, konzument konzumoval obsah. Opravdu tady nebylo nic překvapivého. Bylo to tak standardní, jak byste si dokázali představit. Dokonce i celá ta infrastruktura odpovídala opravdu legacy aplikaci. Uživatelé, editoři na jedné straně, mezi nimi firewall, jeden namakaný server, který servíroval úplně všechno, jak content management systém, tak aplikaci.
vzadu SQL server, který poskytoval databázy. Byla tam jedna specialitka, na kterou jsme teda přišli, a to, že vlastně není tak překvapivé, že všechny obrázky, všechno CSS, všechno se ukládalo na tomhle serveru. Aby to bylo nějakým způsobem centralizované, tak se to ukládalo do složky, která byla lokálně napojené NFS, Network Attached Storage. Což samo o sobě není špatné řešení, že jo, když máme server. A v danou chvíli se tady to chovalo transparentně jako složka, v zásadě nic strašného. Ale vzpomeňte si, já se k tomu ještě vrátím, že tam problém bude. No a když se podíváme, jak to bylo napsané, tak v podstatě nic překvapivého. MySQL byla Maria, PHP, Laravel, CSS, standardní komponenty. To, kde to začalo být trošku překvapivé, protože se bavíme o loňském roce 2020, bylo, když jsme se dostali k tomu, že PHP bylo ve verzi 7.2 a Laravel ve verzi 5.8. PHP v té době končila podpora, pokud už neskončila na konci 2019, a Laravel 5.8 je 3 roky starý. Tam už nebylo nic živého. Maria byla v zásadě aktuální, protože ta byla hostovaná a o tu jsme se nestarali. Ale první zděšení bylo, že v podstatě obě dvě ty hlavní komponenty už byly po smrti. Což ještě nemusí být problém, ale každý, kdo už nějakou chvíli programoval, ví, že tam se to začne kupit. Otázky? Já myslím, že v tuhle chvíli ne, vidím, ticho. Tak jo, do čeho se migrovalo? Tak teďka trošičku toho ve zkratce Kubernetesu. Pro ty, co nevědí, nebo se to potřebuje osvěžit, tak jsou tři klíčové věci, které byste o Kubernetesu měli vědět. Ta první, Kubernetes je kontejnerová platforma. Všechno, co v Kubernetesu běží, musí být zabalené v kontejneru. Kontejner je v podstatě systémová izolace procesu. Pomocí namespaceu, cgroup, clinuxu a procesorových capabilities, kterýma říkáte, na co všechno si proces může šáhnout. Se sítí komunikujete pomocí vloženého network interfaceu, virtuálního network interfaceu, a celá aplikace může, anebo nemusí, protože původní kontejnery jo třeba LXTčko neměli image, ale může být image, který se stáhne, kde je v podstatě pomocí Onion file systému pěkně navrstvený vrstvy kontejneru. Jak jsem zmínil, je to kontejnerová platforma. Tohle úplně není ideální obrázek, ale ta myšlenka je, že Kubernetes zajistí, aby se vaše aplikace dostala, obsah vaší aplikace dostal tam, kam potřebuje. Všechno zdrátuje dohromady, zajistí, že kontejner bude fungovat, popluje tak, jak má, a když ne, tak ho prostě sestřelí a pustí znova. Třetí klíčová věc, kterou je třeba si pamatovat, že všechno to drží v databázi, kde jsou popsány stavy jednotlivých objektů, kontejnerů, objektů v Kubernetesu, a v té lidsky čitelné reprezentaci, pokud se tomu tak dá říct, máme YAMLy. Hodně YAMLu. Může to být JSON, pokud chcete, ale YAML je trošku čitelnější. A nebo programový popis. Taky se dá. Tak to jsou tři klíčové věci, které byste v tuhle chvíli měli vědět o Kubernetesu. No a když už se teda bavíme o migraci do Kubernetesu, tak je pár kroků, které je třeba vždy udělat. Za prvé, zkontrolovat si Kubernetes. Takže podívám se, jestli mám přístupová práva. Jestli jsem Kubernetes navrhl, řekl jsem mu, že má být tak velký, jak já potřebuju. Jestli mám nastavený Kubernetes tak, jak potřebuju. To znamená, jestli mám autoscaling, nemám autoscaling. Pokud mám autoscaling, mám ho nafukovací. Pokud nemám autoscaling, nemám ho nafukovací. Ale pamatujte, všechno něco stojí. Zkontrolovat aplikaci. Je tam něco neznámého, na co se třeba zapomnělo? Je ta aplikace nějak podivná, má nějaké specifické závislosti, které do kontejneru nenacpu, běží na Windowsu, na Linuxu? Prostě si ošahat, jestli to opravdu třeba půjde. Napsat kontejnery. Tady není nic překvapivého, prostě to udělám.
navrhnout architekturu, protože Kubernetes má jistá specifika, má komponenty, o kterých teda uvidíte, tak je třeba, jestli je navrhnout, zdrátovat dohromady a provést sanity check, jestli to dává smysl. Pak, jak jsem řekl, napsat spoustu YAMLů, manifesty, nadspat do Kubernetes, no a pak už to je jenom o tom profitování, že všechno funguje tak, jak má. No a protože mě volal kamarád, který tvrdil, že vlastně všechno je hotový, tak na nás zůstávalo jenom navrhnout architekturu, napsat manifesty, nasadit a profitovat. Nějaké otázky v tuhle chvíli? Dobře. Tak teda migrujem. Jak jsem zmínil, Kubernetes má svá specifika a těmi specifiky jsou objekty, které ovládají celé nastavení Kubernetu, to, kdo s čím, jak komunikuje a to, co v něm vlastně běží a jak. Takže začneme zprava doleva, kde ty objekty, které jsme my museli dát do činnosti, byly volume, který mapoval NFS-ko. To je to samé NFS-ko, které bylo původní VMC, s stejnou strukturou adresářů, které byly v původní VMC. SQL server, který byl někde na pozadí, znali jsme IPčko, ale víc nás měli jsme přístupové údaje a naštěstí jsme tohle řešit nemuseli. Namespace, ve kterém to běželo, a pak už věci v namespaceu. NFSko volume byl napojený přes persistent volume claim. To je objekt, který mi mapuje volumy do opodu. Config mapa, secret, kde se ukládají klíče, protože je šifrovaný. Endpoint, který přizuje IPčko jménu, servisa, která mi definuje jméno, která to napoje do podu. Deployment, který říká, jakým způsobem vypadá aplikace, co s čím komunikuje, v jakém počtu replik běží, jaké environment proměnné používá, jaké jsou tam parametry příkazové řádky. Transparentně vytvořený replika set podle toho, kolik jsem řekl, že chci podu, a pak pod appkou, pod CMSkem, napojené přes servisy zase, protože tady mám IPčko a tady mám jméno, do ingresu. A ingres je komponenta, to je L7 routing, který mi umožní povídat si s vnějším světem. No a někde tady úplně mimo byl původní firewall a původní proxina, která mi routovala cestu mé služby dovnitř. Vypadá to komplikovaně, když si na to člověk zvykne, tak to tak komplikovaný není. No a když jsme tohleto měli navržený, tak nějak připravený, tak zůstalo navrhnout, podívat se na kontejnery, které vlastně poběží v jednotlivých podech. Každý, kdo pracoval s PHPčkem, ví, že tam budou dvě komponenty. Bude tam nějaký server, v našem případě Nginx, mohl to být Apache, může to být Apache, funguje obojí, a PHPčko. Buď mi to běží jako modul v webovém serveru, což by byl případ PHP v Apache, anebo mám PHP FPM, které mi běží samostatně jako proces a buď pomocí socketu nebo pomocí portu IP adresy komunikuje takhle mezi Nginxem a PHPčkem. Takhle by to mělo být správné, protože já je chci izolované, už abych mohl nastavit požadované zdroje pro každý zvlášť, ale hlavně, abych je mohl upgradeovat každý zvlášť a hlavně, aby, kdyby se něco pokazilo, je mohl třeba restartovat. Tak. A když už mám ten kontejner, tak pár takových věcí, které jsou teda klíčové, které já beru jako klíčové, je, že by se měl konfigurovat z proměnných prostředí. Pokud to nejde, jde to konfigurovat i ze souboru, ale ty soubory by měly být na samostatné cestě. Tak, aby se nestalo, že se něco přepíše. Protože se soubory, že chci konfigurovat zvenku, dostávají dovnitř pomocí volume mountu, který mi přepíše celou tu složku, kam jsem se namountoval. Kontejner si neukládá stav na disk, protože Kubernetes, když stane nějaká chyba, tak mi ho zabije. Kontejner komunikuje přes porty, protože jediné, co je jistota v Kubernetu, je síť. Každý pod vidí ostatní pody. Mám IP adresu. Zbytek jistota není. A loguju do setter out, to souvisí s tím, že nepřidávám si komplikace, protože Kubernetes
má standardní řešení, takže si tam přidám třeba Elksta, který pak skrypuje, který pak sbírá logy ze setera od ostatních kontejnerů a ukládám je do něčeho, co mám bokem. V případě, že to může být Kibana a Elasticsearch. Tak takhle by to mělo zhruba vypadat v tom, tak jak je to industry standard. Nicméně asi vás nepřekvapí, že to tak nebylo. Protože s čím jsme se setkali, bylo, že vlastně kamarád a jeho vývojáři totálně nepochopili platformu, se kterou budou pracovat. Pro ně to bylo úplně něco nového, tak jim to člověk nemůže mít za zlé. Nicméně dali nám k dispozici kontejner, který byl napsaný jako VMka. Byl úplně totálně custom, bylo všechno nacpané do jednoho kontejneru. Ten Nginx a PHP sice byly odděleny jako PHP, FPM a Nginx, ale komunikovali přes UnixSocket, což není úplně šťastné řešení, když je chci oddělit. Logoval do souboru, verze byly zastaralý a držel si stav vevnitř. A tím myslím stav jako sessiony. To znamená, kdyby ho někdo sestřelil, Kubernetes sestřelil, tak uživatelé přišli o svoje sessiony. Což také není šťastné řešení. Nicméně takhle to bylo a tohle je jedna z chyb, která se nejčastěji při těch migracích stává. A ten problém je nepochopení platformy. Takže první věc, kterou byste si měli odnést, je věnujte čas tomu, že si nastudujete specifikum platformy, na kterou cílíte. Aby to všechno teda mohlo fungovat, tak jsme ty kontejnery museli přepsat, rozdělit, upgradeovat všechno, co šlo a použít standardní řešení. Já vím, že v dnešní době, kdy se tlačí na bezpečnost, tak se říká všechno mít in-house, všechno mít v podstatě pod svou kontrolou. Nicméně, když použijete image z ověřených zdrojů, který zkontrolujete, že má správný hash a ještě ho proženete u sebe kontrolou na zranitelnosti a jestli tam třeba není něco, co tam nemá být, tak není důvod nepoužít to, co existuje, protože si tím šetříte nemálo času. Ono vytvořit si správný kontejner a ještě ho udržovat stojí čas a peníze. Komunikaci jsme teda přepli na porty. A teď je ta důležitá věc, museli jsme povolat developery, protože bylo třeba číst klíče a tím klíčem myslím přístupové hesla z proměnných, ty za žádnou cenu nečíst ze souboru, je to vždycky, a určitě ne z plaintextu. Vždycky je lepší to mít zašifrovaných z nějakého storage na klíče. Přesun konfigurace souboru mimo sdílený disk. A tady je ta věc, o které jsem říkal. Vy můžete konfigurovat i v Kubernetu ze souborů, ale ty soubory musí být na samostatné cestě, protože když je máte tak, jak bylo v tomto případě promícháné s ostatním runtime soubory, tak já když napojím do té složky konfiguraci zvenku, tak to funguje tak, že ji mountem přepíšete. Tam se složka z jedné strany přepíše do druhé a vyhraje to z toho venku, takže vy přijdete o svůj runtime. A neukládat stav. V tomto případě to znamenalo pracovat s vývojáři a přesunout ukládání sessiony do Memcache, který naštěstí byl hostovaný. A já jsem si uvědomil právě, že to nemám na obrázku, ale byl tam ještě Memcache napojený úplně stejně a v něm se pak ukládali sessiony. Měli byste si z toho něco odnést, tak prosím, koukněte se na 12 Factor App a pokud už nezbytně minimum, tak jsou to systémové proměnné na klíče. Můžete klidně konfigurovat souboru, ale pozor, přepíšete si je, když budete mít mount. Logovat na setter out a neukládat stav. Stav do databáze, do Redise, do Memcache, ale ne v kontejneru. No. Z mé strany, jako z vývojáře, já to kontroluji, takže se prostě do něho podívám. Podívám se, jestli je tam to, co čekám. A v Red Hatu na to máme celý SysOps Teams, který to řeší. A máme mají okno. Já jsem samozřejmě ten soubor věděl. Vteřinku. Protože jsme online, tak já se rovnou podívám. Myslím si, že to byl OpenSCAP. Myslím si, že to bylo ono. To je jedna z věcí, které používá náš security team.
A navíc si tuhle, na další věci si tu chvíli fakt nespomenu. Ale podívám se a můžu to pak ještě posnout třeba na svůj Twitter. Tak jo. Tak teď přijde, teď přijde manifesty. Tady v tuhle chvíli nebylo žádné překvapení. V manifestech, tam jak jsem zmiňoval, ingres pro komunikaci pro L7 komunikaci se světem, servisy a endpointy pro to, aby pody, kterým se mění IP adresy, měly pevná jména. Teď si myslím, že jsem to říkal, pody mají IP adresu, ale když pod umře a nastartuje se, bude mít jinou IP adresu. A když potřebujete, aby měl pevnou IP adresu, tak se používá servis, který mu dá DNS jméno. A servis se spojí s podem pomocí endpointu. Když to děláte automaticky v Kubernetu, endpointy se dělají automaticky. My jsme ho použili, protože jsme namapovali externí databázi se servisou. Deployment pro kontrolu toho, pro kontrolu nastavení aplikace. Persistent volume claim, protože nějakým způsobem se napojuje do podu disk. Persistent volume, jakým způsobem napojíte externí disk, popíšete, odkud berete data, jak se tam ukládá, jaké jsou přístupové práva. Config mapa na konfigurace, secret na klíče. A je jich fakt hodně. Když budete pracovat s více proměny, více prostředími, jako jsou vývojářské, testovací, stagingové, produkční, nedej bože, že budete mít několik vývojářských, tak těch jamlů budete mít opravdu hromady. Opravdu hromady. A věc, kterou bych tuhle tu chvíli mohl doporučit, protože jsme si ji ošahali, já jsem si ji ošahal sám, nepoužili jsme ji na tomhle projektu, protože nebylo třeba, ale obecně, když si mám zkušenost, tak používám Customize. Protože Customize funguje tak, že vrství na sebe jednotlivé konfigurace. Ten základ můžete poupravit variantou toho prostředí, s kterým pracujete. Můžu na to časem udělat tutoriál. V tuhle chvíli bych doporučoval, projděte si to, stojí to za to. Opravdu to ulehčí čas a práci a stres a kontrolové chyby, které i já jsem kolikrát udělal a věřím, že i časem stejně zase udělám. To se stane, ani nevíte jak. Tak, to byly manifesty. No a teďka přijde ta věc, která zase, jedna z věcí, které měly být zkontrolovány, ale protože došlo k nepochopení prostředí, tak se úplně nestaly. To zkontrolování, jestli máme na všechno přístup. Protože tím, že Kubernetes v této chvíli byl poskytnout to i třetí stranou, a nebyl to public cloud, ale malý poskytovatel, tak tam byl velmi omezený přístup a bylo třeba najít křehkou rovnováhu mezi tím, k čemu máme přístup a k čemu nemáme přístup. Protože kdybychom měli přístup ke všemu, tak se můžeme střelit do nohy a poskytovatel nám řekne, na tohle vám nedáme záruku. A tohle byl další bod zdržení, kdy jsme vlastně hledali tu křehkou rovnováhu, aby jsme měli přístup na namespacey, mohli jsme si ovlivnit persistent volume, mohli jsme prohlédnout cluster, ale třeba neměli možnost editovat nastavení clusteru, šáhnout si na systémové komponenty, jako je etcd, API server a podobně. Protože tím, aby jsme se mohli střelit do nohy a zrušit si záruku. Tak tohle je další bod. V rámci pochopení platformy si i dobře ošahat, jestli ta platforma funguje, ať to nemusíte řešit za běhu. K tomu nějaké otázky? Dobře. Tak, teď přijde věc, kterou já mám osobně strašně rád, protože je to nejčastější chyba, kterou i já jako SRI vidím. Když přijdou zákazníci, kteří si stěžují, že se jim cluster špatně chová, v mém případě je to OpenShift, tak to je vždycky, tak to je z 90% proto, že se jim skonzumovaly všechny zdroje na clusteru a cluster neví, co má dál dělat. Z 90% je to tím, že je špatně nastavený resources. No a resources jsou způsob, kterým vy říkáte Kubernetu, jak se chovat ke zdrojům. Resources mají dvě části, requesty a limity. Request je to, co minimálně aplikace potřebuje, aby se vůbec spustila. To znamená, minimální rámka a minimální CPUčko, aby vůbec běžela. Podle ní potom plánovač v Kubernetu poskládá všechno jako puzzle dohromady
aby vyplnil co nejlépe cluster. No a pak jsou tu limity, to je maximum, co vaše aplikace může spotřebovat. No a když přesáhnete paměť, přijde OM killer, který prostě se střelí, protože se počítá s tím, že tam je memory leak. No a když přesáhnete CPU, to se až nic tak hrozného nestane, prostě přijde, nedostanete víc zdrojů, takže aplikace, vaše aplikace se zpomalí, ale nespomalí se nic ostatního. No a můžete si to představit v podstatě jako takovou velkou kostku, to bílý vzadu je node, nebo celý cluster, červený jsou obsazené místa a zelený je poslední volné místo v clusteru. No a když pak přijde workload, pod který nemá nastavený resource a nemá nastavený limit, request a limit, tak plánovač neví, co s tím má dělat. Vleze se mi to do toho zeleného, nevleze se mi to do toho zeleného, on to tam zkusí nacpat. Ono to tam většinou vleze, protože ono to není fyzicky, že by se tam nevlezlo. Ale co se stane je, že když ta aplikace vevnitř potom potřebuje mít těch zdrojů víc, tak začne ovlivňovat ostatní. A to už začne dělat binec. A začne se špatně chovat, začne vyžírat víc, než by měla, a ten cluster se může zasekat. A většinou se to projeví, co já jsem aspoň viděl, že se to projeví, tak se to projeví na tom, že se objeví throttling, cluster přestane odpovídat a bude pomalý. No a když jsme vedli o tom, jak jsme to vlastně vyřešili, tak v podstatě pro requesty, protože jsme nevěděli, tak. Co jsem neřekl je, že věc, která taky nebyla zmapovaná, je vlastně, jak moc aplikace konzumuje, protože dokud běžela na VMkách, tak nebylo třeba se jí tím jakkoliv zabývat. V Kubernetu už to třeba řešit je. No a protože jsme tady tohleto neměli změřené, tak jsme se museli obrátit na standardní rozsahy, které známe pro PHP a pro Nginx. Pro Nginx mám osobně ověřené, že když mu dám půl CPU, těch 500 mili a 512 MB paměti, když jenom tady servíruje PHP, tak funguje pěkně. Pro PHP tady jsme si nebyli jistí, přiznám se, protože jsme nevěděli, jak moc je vytížený samotné PHP, když servíruje obsah. Takže jsme dali jedno CPUčko a 512, s tím, že se mohli natáhnout na 4 GB a 2 CPUčka. Nginx nebylo třeba nafukovat, protože ten se i při vytížení ukázal, že je stabilní, protože on skutečně toho moc nedělal. On jenom přeposílal requesty. Tak. Já vám přeposílám requesty. Tak, otázky k tomuhle? Dobře. Tak jo. Tak přejdeme k tomu, že jedna z posledních věcí, na které jsme narazili, je, že my už jsme v aplikaci v podstatě nasadili, fungovala a mohli jsme si říct fajn, dobrá práce, hotovo. Až na to, že v danou chvíli se ozvalo, že editoři ztratili možnost nahrávat bleskové zprávy. Protože oni je nahrávali trošku jinak. Oni je nenahrávali pomocí CMSka. Oni je nahrávali přímo na ten disk. Pamatujete, na začátku jsem říkal, že to NFSko bude trošičku problém. A to tak skutečně bylo. No a co s tím? Protože dávat přímý přístup k disku v Kubernetu není dobré řešení, protože se kupí problémy, je to další hýbající se kolečko, je třeba ho nastavovat, někdo se o to musí starat. Udělat v tom chybu je jednoduchý. No ale hold, někdy je třeba přejít na temnou stranu a když vás tlačí čas, tak to prostě povolit. Co to znamená? Že třeba důležité říct, že kdybyste tohle někdy museli udělat, tak si potenciálně zaděláváte na problémy a potenciálně otevřete díru do systému. Protože nastavit to tak, aby to bylo fakt vybalancované, je složité. Vždycky se najde něco, na co zapomenete. Nicméně, jak jsme to udělali, aby jsme to zabezpečili tak nejlépe, jak jsme dokázali. Naštěstí existuje SFTP v podu, už zabalené. To je udělané celkem pěkně. Museli jsme ho trošičku upravit. Museli jsme přidat stejného uživatele do kontejneru, který byl už na tom NFS disku. Ten uživatel má už předem předefinovaná omezená práva. Bohužel, co nejde udělat normální cestou je, když vidím celý stromový adresář NFS a v něm mám všechny podadestráře, tak
neomezím to v SFTPčku, nejde to. Co ale můžu udělat, je, že použiju Linuxový příkaz bind, kterým konkrétní složku nabinduju na jinou složku. A tomu SFTP dám přístup jenom k té nové složce. A to je přesně to, co jsme udělali. Omezený uživatel, bindnutá jenom složka a v podstatě NFS bylo napojené jako samostatné, úplně nikde mimo. A SFTP servírovalo ze složky, která byla jenom omezený rozsah. Jakkoliv jsme se v tom vrtali, nedokázali jsme z tohohle escapenout pryč a nedokázali jsme se podívat jinam. Nicméně opakuju, není to ideální řešení. Pokud máte čas, tak ideální řešení je v rámci CMS, když už nahráváte soubory z Flash News, použijte normální endpoint z post a ten obsah si tam nahrajte. V tomhle případě to bylo naprosto možné, protože ten optiv Flash News byly XML-ko a editoři stejně měli skript, který volali, aby poslali data do toho redakčního systému. V takovém případě mohli klidně zavolat post, ale situace byla, že my jsme neměli prostor vytvořit nový endpoint. Tak bylo třeba otevřít Pandořinu skřínku. Jak jsem říkal, zaděláváte si na problémy. Zaprvé kombinujete push-pull, protože push vložíte na disk data a pull máte pravidelný cron, který se dívá na ten disk, který když už tam něco je, tak to zpracuje a vloží do databáze. To je zbytečných moc kroků, které se můžou pokazit. Říkám, složit se na chvilu a je to další díl, který musíte udržovat, zastarává, může ho někdo napadnout a i v tom SFTP jsou zranitelnosti, které třeba ještě nejsou objevené. Otázky k tomuhle? Fajn. Tak tím pádem se pomalu blížíme k závěru, kdy poslední věc, na kterou jsme narazili, když jsme si opravdu mysleli, že všechno, ale úplně všechno je hotovo, všechno běží tak, jak má, tak mi volal kamarád, že se jim na ten cluster nevleze všechno, co chtěli. A to se pojí s tím, co jsem říkal na začátku, zmapujte si prostředí, co vlastně chcete v Kubernetu běžit. Protože Kubernetes není úplně nafukovací, pokud nemáte autoscaler a pokud máte autoscaler, bude vás to stát peníze. Další peníze a nemalé peníze. A je třeba přemýšlet, co vlastně mi tam poběží. Na danou chvíli jsme narazili na to, že jsme měli produkci staré aplikace, staging staré aplikace, produkci nové verze, staging z nové verze a ještě developerské prostředí. A to se všechno mělo narvat do už koupeného klástru, který běžel na fyzických mašinách, takže se to tam nějak prostě nemohlo vlézt. Protože došlo k nepochopení platformy a toho, že ve chvíli, kdy já tam nenastavím resursy a limity, tak se to prostě začne být. Začnou si vyžírat zdroje a přestane to, protože přijde to všechno pomalé. A když je nastavím, tak se mi to tam nevleze. No a jak jsme se s tím poprali, tam nešlo moc co dělat. Všechno zmenšit a vyškrtnout, co není nutné. Takže developerské prostředí šlo na lokální stroj. A staging staré aplikace se škrtl, protože už nebyl úplně potřeba a zůstaly tam produkce staré a produkce nové a staging nové. Protože to jsou ty, které vznikají a nahradí tu starou. Nějaké otázky k tomuhle? Dobře. No a co si z toho odnést? Teď konečně docházíme k velkému klimaxu. Ty rady, které mám, které jsme si ověřili, které nás akorát nutili mlátit hlavou do zdi. Začíná to tím, že pochopte platformu. Dejte ten čas, přečtěte si dokumentaci, zjistěte, kolik toho chcete v platformě běžet, jakým způsobem se používá, chvilku si s ní hrajte. Protože když se špatně rozhodnete a už si cluster nakoupíte, tak on, když nemá autoscaler, není nafukovací. Když má autoscaler, bude to stát peníze. A pak se můžete třeba divit. Zmapovat všechny komponenty i ty zapomenuté. V našem případě to bylo SFTP. Ono se totiž ukázalo, že na něho zapomněli, protože ono prostě fungovalo a dlouho na něho nikdo nemusel šahat.
tu aplikaci samotnou si připravte. Měla by odpovídat zhruba two faktor, ale ty klíčové tři věci jsou login a sorted out, klíče z proměných, neukládat stav a konfigurace by měly být v samostatné složce. Mějte na paměti, že budou potřeba vývojáři. Prakticky neexistuje migrace, na které bych se účastnil, kdy nebyl třeba vývojářský zásah. V kontejnerech využívejte existující řešení. Je zbytečné vynalézat znovu kolo. Fakt je ten, že když použijete to, co existuje, ušetříte si nemálo stresu. No a hned na začátku si zkontrolujte, že máte dostatečné přístupové práva do klástru. Tolik, kolik potřebujete, ale ani o kousek víc, protože je to zbytečné. Tak jo? A já jsem na konci. Takže poslední otázky, odpovědi a jinak můžeme skončit. Jasně. Určitě i tohle. Tak, takže Patriku, tady tyhle ty dvě, ty vím, že jsou dobrý. Ailedus, jak dlouho to nakonec trvalo dořešit? No, z původního víkendu byly 4,5 týdne. Určitě víc, než bylo původně v plánu. A rozpočet jsme přestřelili několikrát. Matuš Mucka. Co si myslíš o tom, keď někdo zakládá nový startup a jde rovnou do Kubernetes? Je lepší založit na Docker a potom migrovat? Tak. Tady na tohle neexistuje univerzální odpověď, protože záleží, jaký zakládáš startup. Pokud zakládáš technologickou platformu, která bude Kubernetes potřebovat, nemá smysl to odkládat a běž rovnou do Kubernetes. Každá změna platformy tě stojí čas, peníze a stres. A znovu přeškolování personálu. Pokud ovšem zakládáš produktový startup, vždycky se soustředí nejdřív na produkt. My jsme si to kdysi dávno zkoušeli, jsme dělali, co si dá, když jsme chtěli doporučovat jídlo. Zaměřili jsme se na platformu místo toho, aby jsme se zaměřili na produkt. Já osobně, pokud to jde, bych zkusil začít třeba serverless a úplně bych se vykašlal na nějakou platformu. Prostě piš jenom to, co je nezbytně nutné. Pokud neděláš technologický startup, který na Kubernetes má svůj business. Tak, ne, nevyplatí. Oplatí se finanční migrace do Kubernetes pro malou PHP aplikaci, například malý blok nebo něco, co běží na jednom VPS za 10 až 20 dolarů? Ne, protože to skočíš na 100 až 200 dolarů. To jsou reálné ceny. Podívej se, kdyby jsi to chtěl sám ověřit, tak se koukni na třeba na AWS, kolik stojí Elastic Kubernetes Service a zjistíš, že se ti to absolutně nevyplatí. I kdyby si chtěl běžet v samostatném kontejneru, tak nechci kecat, ale myslím si, že nejlevnější, co by si získal, by byl celoměsíční provoz kontejneru za nějakých 12 dolarů. A teď je otázka, kde bys měl databázi, protože třeba v cloudu by tě stálo 12 dolarů i ta databáze. Pokud ti to funguje na VPS, tak nemigruj. To je to, co jsem třeba neřekl o tomhle konkrétním případě a teď jsem si uděkuju za tvoji otázku, že jsem si uvědomil, že jsem to měl říct. Ta migrace, která se dělala tady, se dělat nemusela, kdyby
kdyby si řekli, že nechtějí vysloveně udělat technologický upgrade. Tady ta migrace byla, protože poskočili o platformu dál a chtěli celkově přesunout celou svoji firmu na Kubernetes. Kdyby to bylo jenom kvůli té jedné aplikaci, tak je to zbytečné. Tak jo, já myslím, že už nevidím nikoho psát, tak já vám teda všem děkuju. A ahoj. Ahoj Petře, taky moc děkujeme za přednášku, bylo to skvělé, dozvěděli jsme se zase něco dalšího o tom, jak se migruje do Kubernetu. Já věřím, že to všem líbilo a popřeji přeji Petře krásný den, případně jestli chceš, tak můžeš tady ještě s námi zůstat, protože v 11 nás čeká poslední přednáška do poledního bloku. A bude to takový souboj LibreOffice versus OpenOffice, kdo z koho, tak uvidíme, jak nakonec vyhraje náš virtuální souboj. Tak to jsem zvědavý. Officeů, Office balíčků. Super, já tak se odmlčím na chvilku, děkuji Petrovi a budeme pokračovat opět v 11 hodin další přednášku. Tak jo, já skočím na kafe. Ahoj. Ahoj.